Ahoj, vítejte na mém kanále, já jsem Bára, jsem fotografka a tohle video si pro vás dneska připravuju s tím, abych vám poradila, jaké fotky jsou vhodné a které jsou nevhodné na životopis. Jelikož jsem studovala obchodní akademii a tam jsme se učili společenský styk, také jsme se učili o obchodní korespondenci, tím pádem jsme se samozřejmě učili to, co je důležité dát na životopis stručně, jasně, přehledně a samozřejmě jako první, co člověka zaujme nebo nezaujme, je fotografie. Tady mám takovou vsuvku. To je pravdivý příběh přímo od mojí sestry. Když moje sestra pracovala pro školku jako asistentka a otěhotněla, hledala za sebe náhradu. A tak hledala, samozřejmě rozesílala inzeráty a odpovídali kandidátky, většinou kandidátky, na tu danou pozici. Osobně byla naprosto zhrozená, jaké fotografie používaly mladé ženy či ženy dívky na svoji prezentaci. Když mi o tom říkala, nemohla jsem uvěřit vlastním uším. Fotky jsem sice neviděla, ale dovedu si je živě představit. Vypadalo to asi nějak podobně jako toto. Tak tohle určitě ne. Vážně, prosím vás. Prosím vás, ne. Takovouhle fotku nikdy, nikdy, nikdy neposílejte se životopisem. Jelikož samozřejmě každý hledá práci jinou, v jiném oboru, i podle toho by měla ta fotografie a to, co se na sebe vezmete, odpovídat té dané pozici, na kterou odpovídáte. Samozřejmě, že neutrální je mít na sobě nějakou neutrální barvu, bílou, černou, tmavě modrou, šedou, v podstatě takové ty základní neutrálnější barvy, které nejsou ani křiklavé, ani vyzývavé. Vyhněte se materiálům, které jsou hodně vzorované, protože vždycky, když chcete prezentovat sami sebe, tak chcete, aby se lidi dívali na váš obličej. To je, co z vás vyzařuje. Ne, aby na první pohled je zaujalo to, co na sobě máte, jestli na sobě máte drahé oblečení, protože to není podstatný. Vždy, když vás někdo bude chtít pozvat na pohovor nebo vás bude chtít přijmout, tak je pro něj důležité, jaká jste osobnost, kdo jste, jak se s vámi budou cítit vaši případní spolupracovníci a jaký budete zaměstnanec nebo manažer či vedoucí, a ne to, jestli nosíte drahé značkové oblečení. Je velice rozdílné, jakým způsobem se budete prezentovat jenom na té samotné fotografii a jaké oblečení si potom vezmete na pohovor. O tom bych třeba případně udělala další video, třeba někdy příště. Každopádně teď se zaměříme na tu fotografii. Je to první dojem, který si o vás HR pracovník nebo kdokoliv dohledá na tu pozici někoho, tak si všimne té fotografie. Rozhodně bych nikdy neposílala životopis bez fotografie. To je jako taková pravidlo číslo jedna. Ale zase ne s jakoukoliv fotkou. Já vím, že hodně svádí v dnešní době k tomu si cvaknout takovej to selfie. Máme životopis krásně napsaný, všechno to tam máme připravený, už to chceme poslat a najednou si uvědomíme, že tam nemáme fotku. A co uděláme? Tak to prosím vás nedělejte. I kdyby jste si řekli kamarádovi, kamarádce, přítelkyni, přítelovi, manželovi, manželce, pořád to bude lepší, než když si vyfotíte to selfie. Pokud teda nejste profík a neumíte se vyfotit jako na tom selfie opravdu tak dobře, že nikdo nepozná, že to je selfie, že to není úplně profesionální fotka. Určitě vyberte takové pozadí, které není extrémně rušivé, takže samozřejmě buď bílé, ne nějak vzorované, klidně tmavé, ale ne vzorované, ne někde v přírodě, kde by bylo hodně rušivých elementů, na které by upoutával ten zrak. Když se totiž podíváte na tu fotografii, tak zase chcete, aby člověk upoutal ten váš obličej a ne to, co je okolo vás. Určitě taky je důležité, jak se tváříte na té fotce. Měl by se člověk tvářit příjemně, přístupně,
a zároveň tak nějak jako nesvůdně, pokud to není životopis, který posíláte na pozici nějaké barové tanečnice či stripterky a nebo takovéhle nějaké pozice, tak určitě neposílejte žádné fotky v spodním prádle, žádné fotky s tunou make-upu, žádné fotky, kde děláte nějaký jako kachnu a různé jako pózy, které jako mají svádět. To si nechte pro partnera, partnerku nebo na nějakou seznamku proti gustu, žádný dešputát, že? Každopádně rozhodně to není moje doporučení. Takovouhle fotografii se určitě nikdy nikde neprezentujte. Chce to, aby ta fotka působila profesionálně, čistě, jednoduše, přímě a upřímně a tak, jak jste. Ženám bych samozřejmě doporučila jemný make-up, takový ten na denní nošení, trochu zvýrazněné oči, trochu zvýrazněnou pusu, v podstatě tak, jak jsem třeba teď nalíčená já. Určitě bych se vyhnula fotkám, kde máte prostě výrazný make-up. To nedělá dobrý dojem, nepůsobí to profesionálně, může to působit až lacině. A určitě se zamyslete nad tím, jak chcete působit, na jakou pozici odpovídáte na ten inzerát, koho chcete oslovit, koho oslovujete, je to buď a nebo. Buď zaujmete, nebo nezaujmete. Není to o tom, abyste byli krásní jako nějaká Miss Universe, je to o tom být autentičtí, přirození a vypadat profesionálně. No a teď si ukážeme pár příkladů, jak rozdílné oblečení může působit hodně rozdílně právě že na ty profesionální fotografie, abyste si to dokázali představit, o čem vlastně mluvím. Tak jdeme na to. Určitě byste se měli vyvarovat oblečení, které je průhledné, to určitě na fotky taky neberte. Oblečení, které je příliš vyzývavé, oblečení, které vám nelichotí, oblečení, které vám přidá na kilech. Rozhodně se nefoťte v žádných kabátech, v zimních věcech. A taky dbejte na to, abyste napsali průvodní dopis, byl adresovaný té společnosti, tomu zaměstnavateli, u kterého žádáte o pohovor, aby viděli, že máte opravdu zájem o to jejich místo a že nerozesíláte 150 různých životopisů jen tak namátkově. Samozřejmě, že všichni zaměstnavatelé vědí, že posíláte ty životopisy na více pozic, ale je potřeba si vést nějaký seznam, abyste věděli, komu jste ten životopis poslali, abyste věděli, když vám někdo odpoví, co je to za společnost, dejte si pozor na to, kde ta práce je, jestli to není třeba příliš daleko od vašeho bydliště. A samozřejmě dbejte na to, abyste byli milí, příjemní, kusně oblečení na tu kterou pozici. Samozřejmě se jinak oblétknete, pokud jste zdravotní sestra nebo doktor, anebo právník či nějaký obchodník. Pamatujte vždy na to, že i tou úvodní fotografií v podstatě ukazujete tomu potenciálnímu zaměstnavateli, jestli se bude moct spolehnout na to, že budete dobře, hezky a příjemně reprezentovat jeho společnost či její společnost. Přeji vám hodně štěstí při hledání nové práce a pamatujte na všechny ty tipy, které jsem vám tu řekla. Doufám, že vám pomohou, že vám nějakým způsobem obohatí vaši znalost a životopis pro budoucí zaměstnavatele. Děkuji moc za vaši pozornost. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte mu prosím like, aby ho vidělo víc lidí. Taky můžete odebírat můj kanál, to je samozřejmě dole pod videem. Můžete kliknout na odebírat a pak se vám ukážou vždycky takový ten zvoneček upozornění, že je zase nové video na webových stránkách. A teď už končím. Mějte se hezky. Ahoj.